Dobrý večer, vítejte na pozápasové tiskové konferenci. Poprosím o zhodnocení dnešního zápasu oba trenéry. Začneme u hostů, pan Barvíř. Dobrý večer. Tak jsme se nekajeli za respektem k soupeři, protože víme, že poslední asi 10 zápasů, tak v Bodově jsou na předních příčkách. Prvníma dvouma. Trenéři tady udělali kus práce po příchodu Aleše a viděli jsme, že nás nečeká nic lehkého. Chtěli jsme zde vyhrát, samozřejmě. Myslím si, že první třetinu jsme neodehráli špatně, až na nějaký 3-4 střídání, když jsme tam vypadli z koncentrace a hned jsme inkasovali. V druhé třetině si myslím, že jsme zaslouženě vyrovnali. Tam jsme na puku zlepšili hru, byli jsme silní na kotouči. Na můj vkus málo střel by tam šlo. Myslím si, že jsme mohli do té koncovky se tlačit víc. A v třetí třetině jsme dostali první mečbol po době gólu na 2-1. Bohužel přišlo vyloučení pár minut před koncem a domácí vlastně ještě s powerplay srovnávali na 2-2. Druhý mečbol jsme dostali v prodloužení do nabídku toho mečbolu přesilový hře 4-3, kterou jsme nevyužili a ve hře 3-3 jsme propadli a soupeř nekompromisně nás potrestal, takže ten zápas byl asi obrázek toho, jak se trápíme se střelením gólu, jak se na to nadřehem a nemáme tam jednoduchost prostě. A proto neříkám, že ten tým odvedl špatnou práci. Kluci pracovali, dřeli, chtěli vyhrát, ale bohužel dneska to stačilo na jeden bod. Děkuju, poprosím domácího trenéra pana Totera o zhodnocení. Já se chci nejdřív poděkovat Třebíči, že jim rychle reagovala na tu změnu času a kolizi s fotbalem a že přijeli dřív, že nám vyhověli a je to ale zamyšlení pro ligu, jestli ta liga má mít respekt, tak prostě by poslední dvě kola měly začínat stejně, jestli nějak extra liga, že v pátek se hraje o 17:30 všechny zápasy a v neděli o 17:30, tak si myslím, že i první liga by se na to měla zamyslet. Ale oba týmy měli o co hrát, Třebíč o 4, o 6, jo, my jsme se v sobotu zachránili a máme nějakou malinkou naději na předkolo. Třebíč má lepší. Myslím si, že to bylo i jejím výkonem a jaký má hráče, ale my jsme tomu hodně pomohli. Nepřesnost má, hráli jsme pomalu, byli jsme roztrhaný, ledabilí a prostě nedokázali jsme se zvednout. Ve druhé třetině tam byla pasáž, kdy jsme trošku začali víc jít po soupeři a vybojovali jsme si přesilovku a paradoxně tou přesilovkou, že jsme tam neprostřídali, tak nás pak soupeř zavřel a tam si myslím, že byla první takový momentum, že kdyby dal na 2-1 před koncem druhé třetiny, že jak nás tam asi 2 minuty motal, tak by jsme ten zápas museli hodně těžce obracet. A ve třetí třetině Třebíč začala líp, my jsme pak tam měli pasáž, když jsme tam se dostali k nějakým šancím v brankovišti, ale všechno to vypadalo, že ten, kdo dá gól, tak rozhodne. My jsme po standardní situaci, pobuli jsme si tam špatně, šli jsme tam ve 4 hráčích nahoru a byli jsme zaslouženě potrestaní a díky tomu, že jsme dostali přesilovku a zesílili jsme i 6-4, tak jsme se dostali k vyrovnání a prostě nemůže se stát, že 10 sekund před koncem máme boli v útočném pásmu a za 3 sekundy jsme vyloučení a pošleme soupeře do přesilovky. Tam rozhodla obětavost a výborně to odehráli ty hráči na oslavení. Dostali jsme první šanci 2-1 a tam jsme ji prováhali a naštěstí druhou jsme využili. A jsou to 2 body, které nám dávají šanci v posledním zápase hrát vlastně o to předkolo, ať Kolín dneska bude hrát jakkoliv. Tak by to mělo být, že v posledním kole té ligy má hodně týmu hrát, o co hrát a my jsme jeden z nich. A jestli nám to ten hokej pambu dá, tak uvidíme, ale já smekám před týmem za tu sérii a vím, že zase bude připravený rozhodnou detaily a my se zítra připravíme na Kolín a jsme rádi, že máme fakt hrát až do toho posledního kola.